Nevšiml jsi si někdy těchto dlažebních kostek? Jo, všimnul, ale myslel jsem si, že to je jenom divně spravený chodník. Co to je? Říká se jim kameny zmizelých. Najdeš na nich jména těch, kteří byli deportováni nacisty do koncentračních táborů. Často jen proto, že byli Židé. Ty kameny jsou vždycky přímo před domy, ze kterých byli ti lidé vyhnáni k transportu. Tady na Starém Městě je jich bohužel hrozná spousta a vsadím se, že to nejsou všechny. Hele, tak to je zajímavý. Pojďme se podívat, jestli nejsou i nějaký kameny vedle. Okay. No, vypadá to, že tady žádný nejsou. Dá se přece ale i tak zjistit, jestli odsaď někoho odvedli? Dá se to zjistit, a to v téhle mapě, kde je úplně všechno ohledně těchto informací. Teďka jsme... Elišky Krásnohorské 2. Jo, počkej, tak já si to najdu. Tak tady v tomhle domě žilo 47 Židů a z toho 40 zemřelo. A jsou tady právě i přesně jména, kteří žili tady, a třeba Anka Rotová. Říká ti to něco? Říká. Právě, že by mělo, protože to byla skautka. Anka se za mladá jmenovala Steinová a narodila se roku 1905 do židovské rodiny. Už v mládí vstoupila do 16. oddílu, který vedla Heda Kaufmanová. V té době existovaly i samostatné židovské skautské organizace, ale Hedin oddíl byl určen pro dívky jakéhokoliv vyznání. Tady na nábřeží u Petrské čtvrti, kde dneska je velký hřiště a park, dřív bylo centrum pražského skautingu. Už ve 20. letech tady stály dřevěné domy, které byly klubovnou mnoha oddílů a právě i toho 16., do kterého chodila Anka Rotová. Skautek bylo tehdy výrazně méně než chlapců a všechno se teprve formovalo. I proto v roce 1925 odjela Anka do Anglie, kde získala cenné zkušenosti a přivezla si sebou odhodlání, díky kterému založila první družinu světlušek u nás, kterou pojmenovala Šotci. Vedoucí jejího oddílu, Heda Kaufmanová, se stala později zahraniční zpravodajkou a Anka jí dělala tajemnici. Obě se v roce 1929 zúčastnili světového jamboree v Anglii a později i mnoho mezinárodních skautských akcí, kde se dokonce setkali s Olaf Biden-Polovou. Anka o tom tehdy psala do časopisu Junák. Mám dojem, že myšlenky a ideje jsou nějak ve vzduchu. Ve Foxleys byl vzduch natřískán sesterstvím, přátelstvím a úsměvy, které všechny s sebou přivezly. Na jamboree se Anka mimo jiné seznámila s paní Vernonovou z Jižní Anglie. Bylo to dost osudové setkání, což ale zjistili až o mnoho let později. Mezitím Anka vedla ještě druhý dívčí oddíl a později už se její stopa ve skautingu ztrácí. Dala se za francouzského Alžírana Emila Rota a později měli spolu dítě, holčičku Milenku. Na počátku okupace čekalo Anku a jejího manžela těžké rozhodování. Dozvídali se totiž o chování nacistů k Židům a báli se o svou malou dcerku. Nakonec se rozhodli poslat s dětskými transporty do Anglie. Díky této akci, kterou zorganizoval Nicholas Winton, se Milenku podařilo zachránit. Její nová rodina byla u paní Vernonové, která se setkala s Ankou díky skautingu. Péči o děti zůstala Anka věrná i potom, a to v době, která byla pro Židy zdaleka nejhorší. Po německé okupaci Židé museli nosit hvězdu na oblečení a děti nesměly chodit do školy. Od roku 1940 působila jako vychovatelka v židovském klubu, kam děti mohly chodit místo školy. I přes přísný zákaz výuky se Anka snažila, aby děti prožily alespoň trochu normální dětství. Společně vyřezávali, zpívali, šili a hráli divadlo. A to vše v malých skupinkách a ve skautském duchu. Většina Židů musela postupně odejít ze svých domovů a byli deportováni do getta Terezín. Tento osud potkal i Anku a jejího muže, kteří byli 8. července roku 1943 odvezeni vlakem právě z tohoto nádraží. I v Terezíně ovšem Anka nepolevila a dál pomáhala dětem, které to potřebovaly. Po několika měsících byla Anka odvezena transportem do vyhlazovacího tábora Osvětim. Terezínští vězni byli umístěni do tzv. Rodinných táborů, kde byly o trošku lepší podmínky než v ostatních částech Osvětimi. Nacisté tím zakrývali vyhlazování Židů před Červeným křížem.
Právě proto dovolovali menším rodinám být spolu na dětském bloku. A právě tam, kde bylo naděje nejméně, ji Anka opět dodávala těm nejpotřebnějším. 8. března 1944 byli vězni vyvoláni k převozu do jiného tábora. Do nákladních aut obklopených SSáky se psy bylo nahnáno až 4 000 mužů, žen i dětí a převezeny místo do jiného tábora do plynových komor. Anka doprovázela na poslední cestě děti za zpěvu československé hymny. Heda Kaufmanová o Ance o mnoho let později napsala její dceři Milence do Kanady. Zacházela stejně dobře s pilou a sekerou, jako s jehlou a vařečkou, s perem i tužkou a štětcem. A také hned tak někdo neuměl dobře, rozumně, jemně, nenásilně a přitom energicky vést mladé lidi. Dokázala prostě zvládnout jakoukoliv životní situaci. Jedině proti té finální brutalitě nacismu nemohla prorazit.